Po fantastické reprepauze nabité strhujícími fotbalovými zážitky je tady další rutinní poligové pondělí. Přesně tak, jak to máme rádi. Do dnešní Ligy na ruby dostali povolávák Radek Špriňar a Jirka Feigl. Na dálku se připojí Michal Kvasnica. Čau, borci. Čau, čau. Ahoj, dobrý den. Každé pondělí 18.00 eSport.cz, YouTube, podcastové aplikace Liga na ruby. Zleva, zprava, zhora, zdola. Ty jsi vyhrožoval, že využiješ reprepauzu k tomu, abys posiloval ve váhu vlastního těla. Jak to šlo? Jo, správně jsi to, že jsem jenom vyhrožoval. Nic ne, to ne, ale asi třikrát, tak jsem se snažil něco dělat ve výváku. Nevypadám líp, ale to je i po tom včerejšku, no. Dobře. Náročný den od rána. Pojďme na téma, které se týká obou pražských S, které čeká teda derby, k tomu se dostaneme později. Ale Sparta 24 gólů, Slávie 16 gólů, oba 22 bodů. Vysvětli mi ten rozdíl a vysvětli mi tam to XG. No tak rozdíl je úplně jednoduchý. Slávie prostě má od začátku sezóny problém s tím proměňovat šance. Dostává se do spousty šancí, dokonce i do více šancí než Sparta a do kvalitnější šancí než Sparta. To je to XG. Takže jako v poměru očekávaných gólů si vede mnohem líp než Sparta v té analytické části nebo datové části. Ale na hřišti to není vidět. Takže Sparta efektivnější jako v poznání, ale Slávie jako kvalitnější, dá se to tak říct? Určitě, jako ve výstavbě hry a ve jako výrobě šancí, tak si dovede připravit kvalitnější šance, kvalitnější pozice střelecký než Sparta, ale bylo to vidět i v Pardubicích, že prostě Slávie je schopná jako zahodit toho spousty. Lecos, teda opravdu. Může to být tím... Že tam jako pořád není jasná ta jednička v útoku, nebo aspoň pro mě? Ale no, jako nemají jasného takového jako lídra té ofenzívy, jo? Toho střelce, který třeba zosobňoval Jurečka na konci minulý sezóny, kdy se fantasticky rozstřílel a teď tam v té Slávě nikdo takový není. Včera nebo v sobotu zahodil šanci Tyžany, Jurečka 2, Lukáš Prvo taky, jo? Takže těch spálených šancí tam zase bylo hodně. A co je ale nejzásadnější, Slávě se ty zápasy dovede vyhrávat, jo? Ale způsobuje si tím hrozný problémy. Tím, že ten zápas nedovede uklidnit druhým, třetím gólem a v těch Pardubicích to bylo úplně ukázkový. Jo? 85 minut Slávě nalezla na Pardubicích a pak najednou prostě nervozita, rozklepou se kolena trošku a Pardubice se tam vytvořili jako velkou gólovou šanci a nebejman douce, tak to bylo 1-1. No a naopak velmi efektivní Sparta. No tak přitom Sparta taky nemá úplnýho lídra v útoku, jasně, samozřejmě Lukáš Hraslín má nejlepší čísla, ale víc to rozkládají, dá se říct, jo? Protože já včera dával Velko Birmančevič. Jako slavistickou, jakože plus minus víš, jak ta Sparta v útoku nastoupí. Plus minus víš, je tam jediný podle mě v tuhle chvíli otazník, jestli se tam víc nebude tlačit o Latunji na místo Jana Kuchty, protože včera přišel na hřiště, dal góla a byl výborný ve hře. Jo? A zdá se mi už i víc připravený jako fyzicky. Jo? Opravdu hrozně dobře doplňoval útok, takový to jeho ležérní ze začátku sezóny, to tam vůbec nebylo. Jan Kuchta zase připravoval šance pro Birmančeviče i pro Hraslína, takže hráli dobře. Já musím ale k tomu zápasu říct jednu věc, jako mě fakt jako strašně zklamalo Slovácko. Jo, jasně, chybělo jim 5-6 kluků ze základní sestavy, ale prostě bylo to jako bylo úplně marný, prostě tam vlastně oni přišli na hřiště a člověk věděl, že to skončí 3-0 prostě, jo. Jako Sparta byla jednoznačně lepší od první chvíle, jediný, kdo se mohl uvstekat, tak byl Michal Kadlec. Ten se mohl zbláznit, protože se to na něj valilo. Vypadal tam občas trošku jako, ne za kašpárka, ale vlastně nemohl s tím třeba nic dělat. Ale všichni ostatní byli odevzdaný, včetně třeba golmana Hečiho. Který... Ale já si takhle pamatuju, Slovácko přijelo minulou sezónu na jaře na Slávii. A bylo to nějak, myslím, před nějakým pohárem a bylo to dost podobný. Jakože Slovácko doma, když hraje s někým jako z Prahy, tak vlastně nemám pocit, že by tam měli někdo se, jako že by je čekal lehký zápas. No. Když přijede Slovácko sem v poslední době, tak je to takové jako... No, bývají nechutný, ale opravdu tenhle zápas, přesně jak připomínal, ten byl vlastně stejný. Jo, od první chvíle bylo jasný, jak to dopadne, no a Sparta si to pak rozjela, jako hrála výborně, jo, ale... Bylo tam to ale, že oni jim fakt hodně pomohli. No, no a řekni mi něco o té spartanské efektivitě, jakože to je vlastně opak Slávy v tuhle chvíli, jak to teďka vnímáme. No v tomhle je třeba naprostý jako příklad je Hraslín.
který má XG vlastně na úrovni jednoho gólu, vlastně, že by měl mít jeden gól, jako, a on má, on je 4 góly nad tím svým XG, jako, jo, protože on prostě dá, on vystřelí na bránu, je z toho gól, jako, jo. Včera teda dal gól do prázdný brány po perfektní akci, ale on to trefuje, stejně tak Birmančevi včera taky pěknou střelu trefil, pak dali gól do prázdný brány, jo, jak, myslím si, že ty oni mají hodně, ta kvalita je fakt velká, jako. Prostě Hrasný hrál v italské lize, Birmančevič hrál ve francouzské lize, i když třeba nějaký trošku menší role. Na těch hráčích je to vidět. Kuchta je prostě hráč taky do jako velmi dobrý soutěže. V tuhle chvíli si myslím, že v tom předku vyloženě mají možná i trochu větší kvalitu než Slávy. Jakoby opravdu, když myslím opravdu ty útočníky, zase na druhou stranu třeba ve středu pole Oskar Zafieri, zase to vidím vejš, než je Kajrinen, Lači, Sadílek, jo. Ale vepředu ty čtyři hráči, Olatunji, i Zdeněk Folprej, když Olatunji přišel do Liberce, jak říkal, hele, tohle bude jako velký. A opravdu on vypadá čím dál líp. Mně přišel i jako, že jakoby trošku jako zhubnul třeba za tu pauzu a vypadal na trénování a myslím, a že vidíš se, Olatunji zhubnul za tu pauzu. Olatunji to zvládl. Akorát, že on nechodí do Hradce na hokej, víš. Hele, ty tři frajeři vepředu, Haraslín, Kuchta, Birmančevič, jsou lepší než Haraslín, Kuchta, Čvančara z minulý sezóny? No jsou jiný, hodně. A já teda si myslím, že nejsou lepší, protože já považuji Čvančaru za i v porovnání s Kuchtou za ještě lepšího hráče. Ale hrál myslím, jako mimo pozici. Ale hrál mimo pozici, ale oni hráli jinak. Birmančevič s Hrasiněm jsou vyloženě křídla opravdu křídla a Čvančara tam hrál takovou jako hybrid, protože prostě Priske potřeboval mít, a je úplně logický, že chceš mít Kuchtu ve formě s Čvančarou na hřišti, takže musel něco vymyslet takovýhleho, ale tohle je to jiný styl hry, ale myslím si, že Čvančara jako je, když vezmu ty hráče, kteří tam teď jsou, tak to je fakt topka. Teď v Bundeslize sice včera nedal penaltu, ale pak dal gól, nahrál na gól, jestli se nepletu, a hraje v Bundeslize. Jako no, to nikdo z těchto kluků tam teď není. Jako. Ty jsi v jednom z předchozích dílů Ligy na ruby zmiňoval nepřesvědčivou chemii z tvýho pohledu mezi Birmančevičem a Kuchtou. Je to tam pořád podle tebe? Včera to nebylo. Na začátku sezóny tam byly opravdu nedorazy právě v takovém tom, že Birmančevič se naváděl balón a Kuchta něco chtěl a Birmančevič chtěl něco jiného. To se tam včera neobjevovalo. Je to i o tom, že prostě ty kluci budou čím dál častěji spolu hrát, tak on zjistíte, nebo pochopíte Birmančevič, že Kuchta chce víc balony třeba za obranu nebo do náběhu, než třeba do stoje, což on s ním chtěl hrát třeba v té Kodani, kde jsem na to právě upozorňoval, že tam jim to nešlo tohle dohromady. A myslím si, že ještě tam byla jedna věc včera, co se mně líbilo nebo zdálo, jim pomohla pauza reprezentační, zrovna Birmančevičovi za Raslínem, protože mě přišli svěžejší, když Haraslín byl na repre, Birmančevič ne, že jo, tak Birmančevič byl svěží, což na začátku sezóny tak to ubejvalo mu to, takový ty síly. Podle mě musí hrozně jako zapracovat jenom ještě na jedné věci, to je ta čelenka. To je špatný. Hele, a ještě dělá jednu... Buď to nechat vlád, nebo to vstříhat, ale, tak tohle není cesta. Tohle není cesta. Když seš u té modní policie, on dělá ještě jednu věc, když mu to... To je jasný, že jo. Ale on dělá ještě jednu věc, když jsme u tohohle toho, aby jsme to trošku odlehčili. Já jsem říct, to je co říct. On si vytahuje trenky. Jako to dělá Ronaldo při tréninkách, jo, což tak opakuje půl světa po něm. Ale Birmančevič, když mu to tolik nejde, tak si najednou takhle vytáhne je trenky. Je fakt, že do druhé půle s tou Kodaní si je vytáhne. A hrál fantasticky. A on, když si takhle skrčí trenky, tak si myslím, že soupeři by měli jako dát bacha, protože se do toho chce pustit asi. A pak podle mě ještě odhodí tu čelenku a bude to nejlepší hráč jako střední Evropy. Souhlasíš, Radku, s tím, že Sparta je teď vepředu nebezpečnější než Slávie? No je, no. Nebo já nevím, jako podle toho, jestli bereš jako to XG, anebo ty góly, co je důležitější. No, jasně, no, já bych totiž... Slávie je nebezpečnější, já si myslím, že jo, protože jsme u toho, že si vytváří kvalitnější šance, takže jako už z podstaty musí být nebezpečnější. Ale jde prostě o to zakončení. Václav Jurečka to je jako prostě symbol toho slávistického trápení zatím v této sezóně. Ale já mám jako jednu radu. Jo. Viděl jsem Jindřicha Trpišovského, který, teď nevím, jaký to byl zápas, ale to je tak 14 dní na zpátek. Slávě vyhrála, děkovačka, tribuna se vždycky vyvolává Jindřicha Trpišovského.
tak on vždycky se rozeběhne a běží, teď tam udělá takový ten, já nevím, co sklus, to je, jako polosklus takový, polosklus, no. Bojím se o něj vždycky. No a on běžel a byl před ním balón. A on jak byl rozeběhlej, tak ho napál na bránu, trefil šibenici. Asi ze 30 metrů, hele. To bylo fakt jako z hrozný dálky. Jako. A tak jsem říkal, jako Trpišovský, hele, v pohodě do sestavy, ať se postaví. A do sestavy je taky dost jako jasně už zabudovaný Mandous asi na pozici jedničky. Pochybuješ ještě nějak, že by měl vypadnout jako před derby? Ne, odchytá to teďka. Pokud neudělá nějaký karambol v Ženevě ve čtvrtek, kdy Slávě začíná Evropskou ligu, tak si myslím, že tam určitě zůstane. Je sebevědomý, Jindřich Trpišovský ho i chválil, navíc Kolář je po těch rodinných událostech, že se mu narodilo dítě, tak až dneska se vlastně vrací do tréninku a nepředpokládám vůbec, jako že by tam došlo k té bráně k nějaký změně. A já jsem rád, že Jindřich Trpišovský potvrdil naše slova z minulý ligy na Rubě, že Mandous má fakt dobrou rozehrávku, jestli to pamatuje, tak jsme to tady řešili. No. A opravdu to rychlý otáčení, fakt to, já jsem se na ten zápas koukal, samozřejmě na celý, to on má prostě lepší než Kolář za mě. Jo, a chytil ten gól. Já teda si úplně nejsem myslel, že by to byl gól, Radek říká, že by byl. Bylo to takový jako na hraně na tyč, ale vytáhl to skvěle. Nebo zákrok. Jako, jo, jo, ne, pozor to, jako, že to chytil skvěle. To, jenom nevím, jestli by to byl opravdu gól. Ne. Možná tyčka. No ale vypadá to, že hlavatýho se ti podaří procpat nakonec asi do Edenu, ne? Trpišovský o něm mluvil moc hezky. On hlavně jako fantasticky hrál celý zápas. Jo. Jako, byly tam i takové věci, které se mi na něm líbí, on nefilmuje. Jo. On vyvážel balon, myslím, že ve druhém poločase jeden faul, druhý faul a on furt běží dál, prostě nespadne nebo spadne až ve chvíli, kdy už opravdu jako mu nic jího nezbývá. Měl krásný balony. Jak to tam Mandous sebral před někým, kdo dobíhal. To Mandous skvěle vyběh, ale Michal dával v pádu balon do kapsy opravdu do šance. Podle mě byl jako nejlepší na hřišti nebo jeden z těch nejlepších a jednoznačně by zapadl do Slávy. Jo. Líbil by se ti tam, Radku? Jednoznačně, proto jsem se na to právě Jindřicha Trpišovského ptal po zápase, jak ho vidí tohohle hráče, tak bylo dobrý, že tímhle způsobem odpovídal, že vlastně přemýšleli, že by ho udělali ještě před uzavřením přestupního termínu. To je taková dobrá věc, jak nasadit tomu hráči trochu takového jako polobrouka do hlavy. Nebo tláček jako, takový. No, jakože Trpišovský no, ale líbí se nám. Já si myslím, že on už je tak daleko, že si tyhle věci vůbec jako nebude připouštět. Mm-hmm. Jo? A navíc jako fakt má formu jako prase. To je jako úžasný. Myslím, strašně se mě líbil. A přesně jak Fík říká, no, on furt že hrabe nohama, jako jeden jde do nějakého střetu a furt jede furt a furt hraje dopředu. Jo? On jako vůbec jako nespekuluje nějaký alibistický fotbal, to k němu vůbec nepatří. On dostane balon a hned kouká dopředu a jakým způsobem prostě by rozehrál akci. No? Jako fakt udělal obrovský progres v Pardubicích a myslím si, že jestli vůbec dokončí sezonu v Pardubicích, ale minimálně po té příští odejde. O tom jsem přesvědčen. Navíc musím říct, že jsme vyřešili zásadní věc, že teda Kvásl se chtěl nacpat do Pardubic, že jo, ale vyřešili jsme, jak to uděláme. Uděláme mančaft na nějaký letní turnaj a Michal nám bude dělat mladýho. Pavel Černý půjde a Michal Kvasnica a já. Vezmeme teda ještě asi mýho mladýho, aby Michal Hlavatý nemusel chodit pro pivo, ale už jsme to domluvili právě před víkendovým zápasem. Ty mluvíš úplně nějaký GM. Ty. No tak to GM. Ty se taky prokecáš do nějakého klubu na nějakou pozici. Ty bys nechtěl být GM takovýto mančaftu, kde bude Rům a kde bude Míša Hlavatý. Můžeš to trénovat? Můžeš to trénovat, asi vezmeme ještě třeba Honzu Jeřábka. Ty posiluj váhou vlastního těla. Můj asistent Honza Jeřábek. Honza Jeřábek, asistent hrající. Hele, borci, směrem k derby ještě. Musím upozornit, že jsme se rozhodli, protože po té reprepauze jsme tak jako lehce vyhladovělí, rozhodli jsme se udělat speciální díl ligy na Ruby k derby, který bude v pátek. Tam to probereme dost jako detailnější, ale přesto směrem k derby teďka, v tomhle týdnu, pondělí. Kdo drží jako trumfy? Těžký říct, no. Já si myslím, že o malinkový Slávě a to hlavně vzhledem k tomu domácímu prostředí, že tam ona je jako neskutečně silná. Jo. A jestli bude druhý poločas valit na tribunu Sever, tak to bude mít Sparta strašně těžký a bude tam peklo v Edenu. Jako ty fanoušci to umějí úplně neuvěřitelně, podle mě nejlíp tady u nás. I s těma choreama, s těma všema doprovodnýma věcma, takže to si myslím, jako, že může převážit derby na stranu Slávy. A myslím si, že pořád prostě je i herně kvalitnější. Já si furt myslím, že je o malinko dál než Sparta. Já si myslím taky.
a navíc mi přijde taková jako tvrdší, nebo ne, nemyslím ve stylu nějakých třeba unfair zákroků, ale přijde mě taková, že má ještě větší tak na bránu než Sparta. Sparta má takový některý hráče, který jsou takový, jo, já který? Si třeba, no takhle, jmenuji. Brian Priske nenasadil do dvou derby, jestli se nepletu, na jaře Kána Kairinena, což je hráč do České ligy naprosto famózní, rozehrávka, všechno. Ale takový ten jeho, on nemá, ten pohyb není úplně na té evropské úrovni. A hrál místo něj Lači, což bylo dobrý rozhodnutí, protože Lači to je blázen, čert a výborný fotbalista. Jsem zvědavý, jestli to třeba neudělá zase, protože ten pohyb třeba ve středu pole má Slávě prostě lepší, takový důraznější. Jo? Zase... No a hlavně ti tam bude běhat Zaferis, bude ti tam běhat Oskar, který je úplně všude, že oni běžecky budou na výši 100%, o tom jsem přesvědčený. Já jsem třeba zvědavý opravdu zase na pravýho wingbacka Sparty, jo, protože včera naskočil Ekvádorec a výborný dopředu. Jméno, řekni jméno. Persiado. Už jsem se to učil na minulý díl, Persiado. Hele, jeho oblíbený moment, čí jméno fíkt dojebe. No to je, mám vždycky jedno. Ale Persiado naskočil, první dotek, s míčem udělal dva lidi, fanoušci se zbláznili, no ale pak jsem si všiml, že dvakrát, třikrát měl valit dozadu a pochodáček, jako jo, takže jsem na to zvědavý, jak Priske tohle s ním vyřeší, protože, a vemte si, že tyhle těžký zápasy, když byl zdravý, tak hrál vždycky Mejdr, jo, jestli třeba, to, a to je hráč do těchto zápasů v Kodani, ty ho tak nesnášeli hráči Kodaně, protože on byl nepříjemný, tvrdý, vlezlej a jako tohle Slávě má těch hráčů takových víc, mně přijde, jo. A jsem zvědavý, jak tohle Priske vyřeší, ale hlavně, jak říká Rady, domácí prostředí prostě. Stejně tak já bych zase trošku favorizoval Spartu, kdyby se dal na Letný. Je čas připojit Michala Kvasnicu z Moravy a zeptat se ho mimo jiné na tu zradu, kterou předved Baník s Tankem. Co jste si to vymysleli na Baníčku? Kluci, ahoj. No, musím říct, že Vojtovi Manovi jsem to hned psal taky, že mě to přijde nějaký zvláštní, takže vůbec nejsem překvapen, že se to potom řešilo a vůbec se nedivím trenéru Jaroslavu Veselému, že ho to naštvalo. No. Bude, to se jako nestává úplně často, aby jedno kolo hned měnilo jako řády, ne? No, nestává, taky mě Vojta psal, že to není bejkárna, že to je baníkárna, takže jako ostravští mají nějaký primát, ale ne, tak hele, v principu je to prostě špatně, protože nemělo to tam vůbec být, protože nějaký Koumák s tím mohl přijít ještě mnohem dřív a fakt se nedivím Veselému, prostě nevěřím tomu, že by to Baník udělal záměrně, ale chápu ten princip, že když vidím, já nevím, vzadu Kestla, tak budu chtít hrát radši s Tankem a naopak, když tam Kestl nebude, tak radši Almášiho, dá se s tím šolíchat pěkně a nakonec vlastně Tanko nahrál na gol, tak se nedivím, že Bohemáky to trošku rozhořilo. A jak se ti líbil Baník proti Bohemce? Nic světoborného na to, jaký mají kádr. Vím, těžký zápas venku, těžký zápas v Dělíčku, každý bod tam se počítá, takže ve finále plus jedna zvenku dovezli domů, ale já už bych si představoval vyšší kvalitu hry, vyšší sebevědomí herní, no, o rukopise to už mě ani nebaví jako omílat, takže to je furt dokola, ale čekal jsem, že po těch domácích zápasech, po těch bodech, které nahnali doma, po pauze přijedou trošku v lepším rozpoložení, protože zapnuli až na konci a Bohemka se mě zdála taková nabuzenější, takže musím říct, že nic extra. Bavil jsem se i s fanoušky v sobotu v jednom restauračním zařízení a taky se jim to moc nelíbilo. V jednom restauračním zařízení? To se nám teď nějak začíná trošku jako vymykat z ruky všechno. Sigma zatím dobrý, ale zase asi 3,5 tisíce lidí. Musíme s ním něco udělat. Proto je dobře, že to zmiňuješ, ať to Olomouci aspoň dáme vědět, že ta Sigma je třetí, tady to nikdo neví. Já si právě myslím, že musíme jako trošku převzít nějakou roli v rámci hybridní války, jako nějakou část marketingu Sigmy a prostě my tam ty lidi dostaneme. Jako. Pojď, Michale. Michale, pojď. De facto nižší domácí návštěvnost má jenom Karviná, což je prostě špatně. Trenér Jílek si nad tím zase povzdechnul. Zvlášť to bylo takový pikantní a pro ty fotbalisty takový k naštvání vzhledem k tomu, že v pátek začínala extraligová sezona hokejistů a tam přišlo na Kladno, kterému vlastně všichni předpovídáme baráž a ano, vím, mají tam jména jako Plekanec,
a Jágra aspoň na střídačce, ale přišlo 5000 lidí, všichni natěšení, davy před zimákem, půl hodiny před začátkem, plná restaurační zařízení, abych to zopakoval. No a na Sigmu vlastně o dva dny později, nebo o den později přijde, která hraje vlastně o top 3, top 4 momentálně, hraje slušný fotbal, mají dobrá jména, dobré fotbalisty, dobré trenéry, tak přijde sotva 3,5. No a já nevidím nic, co by to mělo zlepšit. Za chvilku se začneme chlácholit tím, že přijede za chvilku Baník, takže ta návštěvnost se vlastně opticky zvedne. Co na tom, že přijede 5000 baníkovců, prostě se to zvedne, ale práce s fanouškem na Hané je téma na jako delší vyprávění. Hele, je Olomouc definitivně hokejový město teda? Hockey town bych to ještě úplně jako nenazýval, ale musím říct, že za ty poslední roky se to otočilo, jo? Takže spíš hokejovější, ale ještě bych byl opatrný s tím jako totálně hokejové, ale ano, jako ve finále musím říct, že určitě 70-30 je momentálně Olomouc spíš kohoutí než sigmácká. No je úplně kváso, je úplně neuvěřitelný, že přijde 5000 lidí do té jako ledové kopky v té Olomouci. Ale ještě musím radu. No, vy jste po tom Malšáku tyhle nějak vyrostli, ty jako. Tam odevřou stadion po 60 letech. Ale to je... ty arény olomoucký. A je Hradec hokejový nebo fotbalový město teď? Hradec je hokejový spíš. Jo, já si myslím, že po těch 5-1 z víkendu, že jednoznačně hokejový teda. No a tak zase dneska se začali prodávat lístky na Spartu a už jich je málo teda, no. Michale, Radim Brajte, mě to velmi zaujalo. Ve 34 letech a v ligovém startu číslo 5083 poprvé dvě asistence. Psali jsme si pak ještě chvilku po zápase. Já jsem ho chválil, protože já jsem byl dřív jeho kritik, on to ví, my jsme se bavili i na rovinu. Mně přišlo, že na to, že stál Sigmu kolem 3,5 milionů tehdy z Liberce a už měl vlastně po 30, tak to bylo dost vynaložených peněz na to, jaký bude mít a měl efekt pro tým, protože to byly peníze v té době, které se měly podle mě vynaložit za jako rozdílového hráče. Nicméně Radim, a ty to víš, Adame, chválil ten náš jarní rozhovor, ve kterém Radim vlastně... popisuje, jak vzal za své i po 30 novinky, jak se hráč může posouvat, když tomu uvěří, když opravdu s Václavem Mílkem a s Jiřím Saňákem ladí detaily a má hlavu nastavenou na to, že ještě vlastně vůbec nekončí. No a teda musím říct, že ještě to není ten Riquelme, jak on říká, že kreativní borec z Villarrealu, Argentinec, to už asi nebude nikdy, ale zvlášť ta ulička na Juliše a pak ještě ten Bochánek, který odháněl, teda nevyřešil, ale to byla pirlovka procítěná, tak já normálně žasnu. Procítěná pirlovka. Hele, pirlo a Brajte, kváso, ty ne, ale ty ten rozhovor byl strašně zajímavý. Já si ho pamatuju taky. No. 34 let, nebo tenkrát mu bylo 33, nevím, a opravdu jakoby zaníceně mluvil o tom, jak se dál zlepšuje a tak, jako velmi. V tomhle věku už ty borci často oprávněně mají pocit, jako že už to viděli, zažili, odehráli to a tak. To bylo opravdu zajímavý. A já si dovedu představit, že spousta tady těch zkušených kluků umí mluvit a úplně, jako aby to znělo hezky, jo? Ale Radim, ten je prostě co na srdci, to na jazyku. Taky jsme se párkrát pohádali, ale za chvilku to prostě nevěděl a ten rozhovor opravdu já můžu potvrdit, byl upřímný, zajímá ho to, chce se zlepšovat. Vím, jak byl oblíbencem v Liberci Zdeňka Houšteckého, tak oni jsou dvě takové podobné povahy samozřejmě, taky to nebylo jednoduchý, ne, ale a ve finále on teď jako, ne, ten zápas rozhodl on, jo, netřeba s ní znalhávat, ano, Juliš zase to zacinkalo, jak prémie, tak body, tak góly, ale Radim Brajte byl nejlepší sigmák. Super. Co tě ještě zaujalo z víkendu a nemusí to být ten ligová věc, protože já vím, že ty sleduješ jako, pokud je někde fotbal, tak tam seš. Byl jsem na Bčku Baníku, které se dostalo do čela MSFL, třetí liga, jejich ambicí je postoupit do té druhé. Zaměřil jsem se tam na Samuela Grigara, tak se kterým jsem teda následně i udělal rozhovor. Připomenu jenom lidem, je to navrátilec, 19-letý, po 3 letech v Interu Milán se vrátil domů. Baník za něho zaplatil podle mých informací 5 milionů korun, což není málo. Pořád tam nějaký benefit je, protože odcházel asi za 13, takže furt na tom Václav Brabec neprodělal,
ale je to zajímavý typ, defenzivní šestka, taková fakt italská, je tam vidět ta italská škola, ne tak jak Radim Brajte, spíš víc s míčem pozičně, takticky, až nečesky bych řekl, tak na to jsem byl zvědavý. Navíc jsem si udělal, co vám budu kluci povídat, vy, kteří jste tady zíčkaní Malšákem, tak já jsem se zase vrátil na bazaly a byť už to jsou jiné bazaly, tak samozřejmě vzpomínky rozkvetly a udělal jsem si prostě hezký nedělní odpoledne. Procítěný Pirlo a zhýčkaný Mašákem, to se mi hrozně líbí. Ale Michale, já jsem se rozhodl, že lidem prozradím tu tvoji neuvěřitelnou vlastnost. Já nevím, jestli kde bylo. Michal Kvasnica, a to si fakt nedělám srandu, když řeknete jméno ligového fotbalisty, tak on vám řekne ročník narození. Jako, ty máš, kolik je ta úspěšnost? 100%? No 98, dejme tomu, 98 ze 100 bych tak, no, hodně pif už jsem nad tím vyhrál, ale teď mě určitě porazíš, protože nejsme domluveni, já jsem pod tlakem jako live vysílání. Já jsem tě dostal přece na e-scoutu, jednou jsme to trénovali a dostal jsem tě hned prvním hráčem, myslím. Velko Birmančevič. 97. Lukáš Sadílek. 96. Lukáš Provod. Taky 96. Radek Špriňár. 78. A 7. Muhamed Tyžany. Počkej, Muhamed nebo Mohamed? Muhamed. Takže to je ten, teď už... Jo, ten už není vlastně to, no, promiň. Slavistický. 97 je ten explozeňsko-švýcarský a ten slavistický Tyži je 2000. Tomáš Chorý. 95. Ono moc nemá cenu. Ty, jako. To je šílený, to fakt umí. Michale, díky moc, já tě vyzkouším zase příště. Budu se těšit a na viděnou a naslyšenou někdy. Kluci, díky, čau. Čau. Borce Liga má taky prvního vyhozeného trenéra a je to Josef Eber. Vy jste to... Ty i Kvása jste říkali před startem sezóny, kdo je kouč v ohrožení, Josef Eber. Proč byl v ohrožení, proč vám to teda vyšlo a co si z toho bereme? No já si myslím, že dokonce řekl, že fakt to bude on, že jo? Což, no ty jsi to řekl. Což je blbý zrovna, když je to u Hradce, ale mě to vycházelo prostě. Zaprvé jeho poslední angažmá byly takový jako napůl. Mně přišlo to zvláštní, ten konec v Budějovicích, jo? Ale hlavně jako kádr Hradce vypadá líp, možná podle mě, než jaké je. Jo. A byla tam ještě jednu věc, jsem říkal, a myslím si, že i to jako funguje možná na Hradec. Je tam, Radek mluvil o tom, že Hradec hokejový město teďka třeba, nebo teď, dejme tomu je to na půl, ale to očekávání od fanoušku je tam teďka mnohem větší a to kvůli novýmu stadionu. Prostě o tom fotbal se tam víc mluví, pro ty kluky je to složitější. Oni teda doma dva zápasy vyhráli, jeden prohráli, jo. Ale venku hráli velmi špatně a já si myslím, že zaprvé to jde samozřejmě za panem Webrem, ale je to i kvalitou kádru, který není na takový úrovni, jako byl v minulých sezónách. A řeknu to natvrdo, pan Koubek je prostě lepší trenér než Josef Weber. Zasloužil si to Weber vzhledem právě k tomu kádru? Ale zasloužil, tak má zodpovědnost jako za předvedenou hru, za body a opravdu ta hra jako nebyla dobrá. Nedalo se na to dělat, se vybavu ten zápas na Baníku, to bylo úplně otřesný. A ten Hradec úplně ztratil takovou tu identitu toho nepříjemného mužstva, s kterým nikdo nechce hrát, který je otravný, který každému nakope a ještě vyhraje nakonec. A tohle Hradec pod Webem úplně ztratil. Je to samozřejmě daný i tou obměnou kádru, ale myslím si, že prostě ty základy tam byly postavený a já neříkám, že Josef Weber zboural, ale prostě já jsem je tam neviděl. Neviděl jsem prostě ty principy hry, na kterých fakt to měl Hradec postavený. Není to jenom chyba Webra, jako musí se taky prostě v Hradci musí dát jasně na jeho hráčům, že taky to dál nejde, jo, protože jako aby oni se tam žili v bavlnce. Je zajímavý, jak ty hráči prostě šli dolů, kteří tam zůstali. Vezmu obránce Klímu třeba, nebo Vašulína, kterýho jsem pomalu spal do reprezentace, to mě připomínáš každý týden. Blázen. To jsou hráči, kteří byli na velmi dobrý úrovni. Jako Vašulín opravdu zajímavý hráč, i v Slávě po něm koukala, Plzeň dlouhodobě po něm kouká. A ten je úplně jako na nule. Jo? Teďka pomalu to je kluk, který jako nepatří do základu. V Hradci Klíma, jeden z
pro mě opravdu jeden z nejlepších pravých stoperů ve trojce v lize s výborným vyvezením. Je příšernej. Jako to prostě nedá se říct jinak. Jo. A když si vezmu třeba zápas, v Hradci se oslavoval, první zápas na novém stadionu. Přijeli Budějovice, jo, 5-1, teď úplně euforie, obrovská, plný staďák. No jo, jenže ten zápas mohl dopadnout úplně jinak, protože do 10. minuty Bajza chytil dva tutový góly, ty Budějovičáci ho trefili z malého vápna, prostě do něj to trefili. To mohlo skončit třeba 3-0 pro Dynamo. Jo. A ten tým, já jsem je viděl fakt ne ve všech zápasech, ale neviděl jsem tam nic, co by bylo jasně daný. Když to trénoval Koubek, tak svěděl. Nepříjemný, prostě, když už teda jim to nepůjde třeba tolik dopředu, jo, samozřejmě měl Kubalu s Vašulínem třeba vepředu, Kubalu Vašulína v dobrý formě, Kubalu, takže věděl, co budou hrát dopředu, ale když už jim to nešlo, tak aspoň měli jasně daný systém, z kterého nikdo nevypadával. A to za Webra nebylo jako nic z toho. Všechno to jakoby, jako ten tým se rozpad. Za mě se prostě rozpad a už jsem to viděl v přípravě, kde hráli s Žižkovem druholigovým v Trutnově 2-2. Hradec vyrovnal zleknutí jenom, protože prodával 2-0. Ale tam si viděl, tohle je Kotalův tým. Tohle je Kotalův tým, ale byl to Žižkov. A Hradec neměl nic. Ale u Žižkova si viděl jasný principy hry, jak to má vypadat. No a Weberovým nástupcem bude Václav Kotal. Bude Václav Kotal. Takže ho asi teďka na nějakou chvíli nebudeme mít sobě hosta v e-sport studiu, protože mně se s ním jako spolupracuje velmi dobře. Mně se líbí to, když koukáme na ty zápasy, samozřejmě když se to jako nevysílá, to studio jako live, ale koukáme na ty zápasy, jak on to komentuje. Já tam mám otazníky jenom k tomu, jestli je prostě jako vzhledem k věku jako tím správným mužem. Ale tak je ve stejném věku nebo ještě o rok mladší než Miroslav Koubek. Je to odborník, co si budeme povídat na taktiku, jako skvěle, taky jako hodně řeší detaily. Myslím, že to je jako i náturou, že to je jako přísný trenér, opravdu, jako který jako moc nediskutuje s hráčema. Byť si myslím, jako, že s nima třeba si dovede udržovat lepší vztahy než Miroslav Koubek. Můj kamarád říká, že když se Václav Kotal podívá na mlíko, tak okamžitě skysne. A to je trochu, to je pravda. To je pravda. A já jsem s ním měl taky jako poměrně, my jsme se rok a půl nebavili. On vůbec prostě se mnou jako nechtěl mluvit. Napsal jsem tenkrát, když jsem pracoval v Hradci pro Deník, tak jsem tenkrát napsal, oni tenkrát mohli postupovat totiž do ligy asi z 8. místa tenkrát, možná ještě z horšího. A Hradec to hrozně chtěl a já jsem napsal, že to je úplná kravina. Jako když skončíš v lize, v druhý lize 8. nebo 12. tak přece jako nemůžeš hrát ligu no, s tím kádrem samým. Souhlas. No a pan Kota se tenkrát hrozně urazil. Aha. A fakt rok a půl jsme spolu nemluvili. Už jsme si to teda iskrát vyříkali, teď už se tomu smějem. Jo. Ale bylo to zajímavé. No, pak jsme si sedli na kafi v Hradci a srovnali jsme vztahy a od té doby to je dobrý. Teď by bylo potřeba, abyste se mluvili, když a teď budeme. Už jsme oba starší. Super. Fíku, ty seš v pohodě s touhle volbou? Já jsem ho tam tlačil už v létě. Jako já jsem prostě byl bohužel přesvědčený, že Josef Weber je špatná volba. A když jsem se bavil s kýmkoliv, i třeba s hráčem a z Hradce, jsem říkal, Ježišmarja, tady prostě máme sice pracujícího důchodce na Žižkově, ale ten chlap je naprosto jakoby připravený s tím, víc tenhle tým a chce to, on to navíc chce, jako to, my jsme to věděli, že jo, Radek to potvrdí, on chtěl jít do Hradce. A Kotal je prostě člověk, který ten mančaft srovná. Já úplně vždycky si pamatuju jeho působení v Brně. Brno skončil 5. v lize pod ním. Nehrál jako úplně nádherný fotbal, ale byli 5. Brno. No a oni ho vyhodili, že se jim to jako nelíbilo, že asi nedělali, nebylo dost patíček a takových věcí. No za rok zafičeli do druhé ligy a od té doby se vlastně jako motají. A kluci z Brna mi říkají, no to bylo nejhorší, co se kdy tady stalo, že se vyhodil prostě Kotal pomalu po takovéhle sezóně. Přišel do Sparty. Já si pamatuju to jeho angažmá ve Spartě, kterou srovnal strašně moc. Srovnal Spartu, bohužel tam ve Spartě mu chybělo takový to B, který ve Spartě musíš dodat. Jako... No, já ti jenom řeknu, co mu ještě chybělo ve Spartě. Tam byl půl roku zraněný Hložek. Byl tam půl roku zraněný Hložek. Jo, on hrál, jakoby oni ho vyhodili prostě po opravdu těch x měsících. Pak když on se jako vrátil Hložek v té formě, který pak odešel jako do Bundesligy, tak bylo vidět, že to je fakt jako klíčový hráč. Je to tak, navíc byl, ještě tam byla jedna věc, byl volný Pavel Verba, jako, že jo? Takže jemu vlastně to nenahrávalo. Jo? Prostě vidíš, když si Sparta vidíš na trhu Verbu a říkáš si, ty, jo, teď je volnej, jo?
Takže jemu to nenahrávalo. Ale je fakt, že takový to úplný B tam nebylo. Dobře. Ale zase vyhrál, po kolika letech vyhrála Sparta trofej pod ním. Že? No, to je pravda, on přišel jako ve strašně těžkým období do Sparty a fakt to srovnal jako od prvního zápasu. Jako odvedl tam hrozně dobrou práci, byť to nemělo nějakou očekávanou nadstavbu, ale tu práci tam odvedl dobrou. Hráli poměrně slušně v pohárech, že jo? Hráli Evropskou ligu, měli AC Milan, Celtic měli na Celticu vyhráli. No, hodně, tam dával Juliš 3 góly, jestli se nepletu. Hodně hrál Karabce, ten možná měl pod ním nejlepší období ve Spartě. Ale tam byl vliv i toho, že Hložek byl zraněný. Jo, samozřejmě ten Karabec tam měl pak víc toho to místo tam měl, jo. Ale hrál pod ním nejlíp, pod Kotalem. Ale on, pan Kotal, rád jako pracuje s mladým hráčem, vzpomín si na Hradec, jak vytáhnu Zelenýho, Marinskýho, Pilaře, a mohl bych pokračovat dál. Jako. Radek říkal o tom kyselým mlíku, já mu taky říkám, že to je, jako, doufám, že se neurazí teďka, když si to uslyší, já mu říkám, že to je dědek a morous. Takhle to, když s něm někým mluvím, tak v Hradci se používá ještě slovo náš kapelník, že jo, mu říkají fanoušci náš kapelník Venca Kotal. A jsem chtěl říct, že on ale je s ním sranda. Vzpomenem na ten jeho výrok po prvním zápase, když přijel Hradec do ligy, tak hradili jsme kapacitu 5000, tam bylo sedadel, na tom starém manšáku tam byly lavice, ale na to se namontovaly sedačky a bylo jich tam 5000 a víc lidí tam nesmělo. A plný manšák, dá se říct, jo. A novináři se ptali po zápase Václava Kotala, co na to říkal, a on, kolik tam podle něj bylo lidí, a on říká, no 5000, ale každý měl 3 hlavy. Super. Ale zase bychom ten hradecký segment nenatahovali na 20 minut. Já bych potřeboval nějakou lásku pro Mladou Boleslav. Šestej flag. Tak já, promiň, já zase za to Hradec. A jsme zase u Hradce. Je tam Marek Kulič, no. Hele, na druhou stranu, ne, Marek Kulič, musíme ho brát jako vlastně Boleslav, už jako hodně boleslavskýho. My ho máme samozřejmě zafixovanýho jako hradečáka, protože tam vyrost, ale v Hradci odehrál on vlastně jakoby až konec kariéry, jo. Ale v Mladý Boleslavě on vlastně udělal tu svoji kariéru, jo. On sice prošel Budějovicem a Příbramí, Drnovice a Bohdančí, jo. Drnovicích nebyl, myslím. Drnovicím dal svůj první ligový gol, pardon. Byl ve Spartě. Ale je to Boleslavák, jo. A jako já fakt nezapomenu na tu trojku Pecka, Matějovský, Kulič, to jsem jezdil každý 14 dní do Boleslavy neděle večer, plný stadionek, to tam lidi chodili a nádherný fotbal. A Kulda je prostě kluk, který má fotbal v palici, vyloženě, to je přesně jako přírodňák, a teď, když se ještě pustil jako do studia, tak on, jako, on dokáže zlepšovat hráče, jo. Teď oni ty hráči, Kušej to přiznal, Kulíř říká, já se naučím do úděru centrovat. A Juráska taky. A oni to neřeknou. Jako jo. A já té Boleslavy prostě přeju, protože má zajímavý hráče. Teď udělali toho Solomona Johna, nahrával na gól jeden proti Hradci. Myslím, že měl jednu asistenci a mají dobrý hráče. A jako pod takovýmhle trenérem musí být radost hrát. Já si myslím, že jako kvalitou toho kádru a i jako typologicky složením toho týmu, tak si myslím, že to teď po hrozně dlouhý době v té Bolce hraje. Navíc tam mají takový jako vyklidněný realizační tým. Mě třeba hrozně Marek překvapil, že se jako poměrně v klidu chová na té střídačce. Jo. Jsem čekal, že bude víc blbnou, víc jo, bude emotivnější. Asi nikdo, no, jako, že to bude, no. A je fakt v klidu, jako, myslím, že se na ten fotbal jako dívá s nadhledem, což je jako pro trenéra strašně důležitý v těch zápasech. A třeba řeknu jméno Marek Suchý. Jo. Já, když se Marek Suchý vrátil do ligy, tak jsem čekal, jako, že to bude dobrý, a ono to dlouho jako dobrý nebylo. A teď si myslím, že až pod Márou, že hraje fakt dobře. Padlo tady jméno Pavel Vrba v souvislosti se Spartou, předchozí angažmá, tak se musíme vrátit taky k tomu debaklu. Sám Vrba přiznal, že už pak nevěděl, jestli to bylo 1-6 nebo 1-7. 1-7 to teda bylo. Jak dál ve Zlíně? Já myslím, že se mu to stalo po druhý tohleto, že si nevěděl výsledek v nějakém televizním rozhovoru. Jednou podle mě, když trénoval Spartu, tak nevěděl výsledek. Jo. A já myslím, že to věděl, jako jenom, že, jo, jo, no, dobře, že to byl nebo, prostě ne, takový ten Vrba na té tiskovce, jako já už nevím, mě se neptejte, levej back, no to, na to se mě neptejte, to se musíte zeptat hráčů a tak, tak jako to musel být taky asi jako, ach jo. Já už jsem jako během jara... A ještě z Plzní, jak pro mě, že tě to znáčo, ještě z Plzní dostáš takovýhle kotel, to je strašný. Já musím říct, že už jsem jako během jara říkal, že jako možná až hnusně, že Zlín je pro mě jako, když to přežiju, zbytečný klub v lize, jo, protože je to, hele, ten klub nic se vlastně jako nedělá pro tu ligu, jo, a teď to vidíš, jo, i Vrba normálně po zápase, jako nepokrytě kritizuje sportovní úsek, to znamená Zdenka Grigeru, že mu přivedli zase levýho beka, a on byl třeba někoho jiného. Jako. Co oni vlastně, jako, oni hrajou o záchranu x let,
je to taková motanice furt hráčů, furt se mění hráči jako a vlastně zachránili se díky Florianu Nicovi, jinak by se nezachránili, ten jim to daroval, tu záchranu, že jo, v Pardubicích a jako nechodí tam lidi, jo, pak přijede Sparta, oni řeknou, že mají vyprodaný stadion, pak je tam půlka sedeček prázdných, jo, jako ten klub pro mě jako není. Ty jsi teda přísný. Jako. Já jsem na zní přísný. A já mám dokonce jednoho dobrýho kamaráda, který tam kopal až do 19. Byl kapitán, je to vrstevník Ondřej Čelůstky. A to je kluk, který je fakt zlíňák. Jako. Fakt kopal v tomhle klubu dlouho, pak šel do Prahy, kopal tady druhou ligu. A ten říká, hele, jako my potřebujeme spadnout z ligy. Prostě potřebujeme spadnout z ligy a celý to tam začít dělat jinak. No, jako to je taková ideální cesta, že se nějak to ozdravný a tohle z toho, ale já nevěřím, že pak by byl ten návrat nějak jako v dohledný době. Jako. No, je to hrozně složitý, když spadneš samozřejmě. A mně už přijde, jako, že letos se tomu nevyhnou teda. No, já si to myslím taky, my jsme to taky, myslím, typovali před sezónou, nebo určitě, že Zlín bude 16. ono je to jednoduchý, no. A nevím, jako třeba se zvětě nějakým způsobem, je tam spíše záhadou ve Zlíně jako osoba Zdenka Grigery, jako obrovský respekt jeho fotbalové kariéře, no, to bylo fantastický, co dokázal, a měl jsem ho i rád jako fotbalistu, jo, prostě byl mě blízký, ale v tom Zlíně, já nevím, jestli ho to baví vůbec. No, rozumíš, jako, mě to spíš přijde, že ho to nebaví teda. No. Po tom, jako, co tam předvádí, jakým způsobem to mužstvo posiluje, já si myslím, že tam ani prostě nemají peníze, jo, na to, aby to mužstvo posílili nějak jako rozumně, ale to fakt jako zoufalí. Ale přitom ty hráči tam nemají špatně, tam byly ty Filové, Procházkové, ty, jako tyhle kluci nehrajou za 50 tisíc, takže oni tam nějaký peníze mají, ale nemají vůbec jako daný, za co je utratit a co teď čekají, že se jim vrátí Poznar z Polska a čekají na nějak na smilování, ale co by Poznar jako je slušný hráč, to jako má slušnou kariéru, ale on by jako zved nebo on by je zachránil, no to je přece no jako šílenost. Jako no. Je na tom Zlíně nejzajímavější to, že oni tam dneska dovedou přivízt jako velký trenerský jméno. Je tam Vrba, Bílek, byl tam Caplár, byl tam Petržela. Jo, Páník, jako no, jako no, fakt no. Oni vždycky se dovedou přitáhnout dobrýho trenéra, ale vždycky to stojí za ovno. Bude tam nějaký jako přepřahání, myslíš, trenérský? Nebo to ne, nemyslím si. Jedině, že by Pavel Vrba řekl, že jako já to tady balím, mám na vás nervy a končím, ale jako nemyslím si, že by ho vyhodil. Nebo aspoň takový zprávy máme, že to nepřipadá v úvahu. Michal Koštuřík říkal, že to je jasný, že tam zůstane zatím. Jo, a nemyslím si, že Pavel Vrba by vyloženě jako utíkal teďka, protože mě paradoxně jako v poslední době, když jsem ho potkal někde z těch zápasech, tak mě přišel nejspokojenější za poslední dobu. Jako, jo. Takový jako vyklidněný, v pohodě, má to kousek domů, že jo, takže já nevím, to má půl hodiny autem, ani ne, možná, ale s tím týmem to bude mít těžký. Taky správný jako nastavení, vyklidněný, v pohodě, pak na tiskovce řekneš, že jsou všichni blbí v podstatě. Hele, jako není to asi tak... Jako... Ne, jako mně přijde, že to tak jako nějak v poklidu směřuje k té... A to mě může spadnout, že to je takový jako všichni smířený. Mě to, a tak mě přišel včera, to jsem byl v odboču, jsem byl jako nejšokovaný, ale fakt překvapený Martin Svědík. Oni dostali 5 na Spartě a on přišel na tiskovku a úplně v klidu to začal rozebírat. A víš, jaký je rad, ten ho zná velmi dobře. To je jako, a pro mě v dobrým, za mě je to jako velký borec, ale to je blázen prostě. Ten přijde, já si ho pamatuju, hráli doma se Sláví, remízovali na jaře, jsem tam byl. A on přišel úplně naprdnutý na tu tiskovku, jo. A včera dostali, a se Sláví, plný staďák, pěkný zápas, a včera dostali Bůro a on začal povídat. Já mu říkám, pane Svědíku, vy jste smířený? A on... Ve mě to vře, ale řekl to takhle. Já úplně koukal, ne? Protože jsem čekal, že přijde úplně takový ten, jako on má ten naprdnutý výraz. A nebylo to. A Pavel Vrba, jaký má výraz? To já neumím. Ty zkoušíš. Já už já to se učím. Ty to uděláš, ty to na poprvé udělal. No, ty mě, já se učím Kestla. Až se naučím Kestla, jak se pustíme do Svědíka. Borci, je ještě nějaký ligový téma, na který jsem se zapomněl zeptat a který byste chtěli probrat? Šulcík, jak jde třeba? Šulcík. No, tak ve Zlíně jako fantastický byl taky. No. Nebo opět. Jo. A no já si taky myslím, to je podobný typ jako Hlavatej, myslím, že to je taky poslední sezóna v Plzni, bych řekl, Hlavatýho poslední sezóna v Pardubicích a že to prostě jsou hráči, který buď půjdou ven, a nebo po nich prostě klofne Sparta ze Sláví, no.
No, pro mě je zajímavý téma ještě Radoslav Látal v Jablonci, aha, který se podle mých informací jako zachránil teďka. Ten kdyby prohrál, tak co jsem slyšel, tak byl konec. Nepovídej. No, tím, že remizovali se Slovanem v derby, tak se zachránil, ale zatím je to jeho jako působení v Jablonci nepřesvědčuje. Jo. On pořád říká, my furt nemáme hotový tým a on jim majitel Peltonu přivede hráčů jako a dobrých, jako hodně. A on pořád, jako je to zvláštní takový, zatím se mně zdá, že jako neví moc kudy kam. No. Zachránil se prostě, to je teďka ve Blonci braný jako v pohodě Plichta s Libercem. No tak v pohodě to určitě není, jako to Pelta jako nepřejde takový na začátek ligy, navíc on jako do toho týmu opravdu dávají velký peníze, přivedli Drchala, jako přivedli Tekijašiho, Hurtáda, Tekijašky. No, ty mě teda dáváš dneska. Přivedli prostě dost dobrých hráčů. Přivedli jak se jmenuje ten back Spartiumy? Presiado. Toho už umím. Akorát občas, a ročník narození? Ročník narození zavolej do Olomouce. Ne, prostě bylo to tam podle mých informací ložený tak, že když prohraje derby, tak půjde. No, je to samozřejmě to je úplně smysl. Jo? Prostě dávat takovýhle ultimáta, protože to víš, že za 2, za 3 kola prostě stejně to dopadne, takže půjde. Jako. Prostě to tak je. A jestli tak opravdu bylo, že kdyby prohráli derby severočeský a tak by skončil, tak skončí za 3 kola. Třeba vyhrajou 2x. Teď jdou do Hradce. No, ale pan Kotel tam bude. Že? Tam bude Kotel, no. Tam bude kapelník. Těžký. Tam se bude hrát těžko. Těžký. Borci, směrem k derby. V pátek speciální díl ligy na Ruby v 18.00. Rozebereme to tam všechno velmi detailně, pečlivě. Díky moc za ten dnešek. Ty, Radku, posiluj vahu vlastního těla. Budu. Ty se nauč všechny ty výrazy. Já se učím kestla teďka. Ukaž, co dělá kestl. Nevím, ty vole, nevím. Ještě to neumím. Proč se učíš kestla? No, protože mě z něj zkoušíš skoro každý díl. Jako. No, protože ty abonci tak tváří. Jako. No, teď je to hrozný, protože němu musí být hráč, když se na tebe podívá jakovýhle hráč. Jako. Podívej se jako kestl. Nepodívám, ale jsem se takovýhle kluku vždycky bál, když na mě hrál něco takový. Jo? No jasně, no tak když jsem prťavej, jo. Ale šikovnej, ne? No jo, ale to když má dlouhý nohy a rozhodne se, že šikovnej být přestaneš, tak přestaneš. Navíc se tak tváří ještě. No. Super. Tak budu se těšit u dalšího dílu pan Tomimi s Jirkou Fejklem a s Radkem Špriňarem a Michalem Kvasnicou a dalšíma borcema ze sportu. Díky. Děkujem. Díky. Ahoj.